Dobrý den, vítám vás u sledování magazínu z Moravskoslezského kraje. Dnes vám nabídneme tipy na zajímavé zářijové akce. Podíváme se, jak se náš kraj stane vodíkovým suverénem a s létem se rozloučíme v Radvanickém kouparku. Nejprve ale zamíříme na hejtmanství. Epidemiologická situace v Moravskoslezském kraji je teď klidná. Velké ohnisko v OKD je téměř vyhaslé. Po jednání Bezpečnostní rady kraje to uvedl hejtman Ivo Vondrák. Nákaza ale proniká mezi žáky a pedagogy do škol. Na neurčito je od tohoto týdne uzavřena základní škola Aleše Hrdličky v Porubě. Onemocněl tam jeden zaměstnanec a doma tak musí zůstat celý pedagogický sbor. V dalších 10 školách mají nařízenou karanténu jednotlivé třídy a s nimi i všichni pedagogové, kteří tam vyučovali. Musím říct, že se stalo to, co jsme teda nechtěli, že začátek školního roku byl spojen většinou s poradama pedagogických sborů, přivítání prvňáčků a tak podobně. Takže to jsou akce, které přispěly k tomu, že třeba musíme do karantény dávat celé třídy, případně třeba celý pavilon školy. Uzavřené jsou například třídy na Matičním a Vichtrlově gymnáziu v Ostravě a v 8 dalších středních a základních školách ve všech okresech, včetně Bruntálska, kde se nemoc dosud téměř nevyskytovala. Pro mě je zcela nepochopitelná situace, že se vystřídali i učitelky v prvních třídách, což já jsem měla vždycky zafixováno, že v první třídě je jedna paní učitelka, a samozřejmě tím dojde k tomu, že musíme dát do karantény více dětí, více učitelů. Aktuálně je v Moravskoslezském kraji 570 nakažených, denně jich přibývá kolem 30 a situace je příznivější než ve většině regionů v Česku. Hygienici přesto doporučují, aby lidé epidemii nepodceňovali. Trošičku v poslední době nás zlobí takové, bych řekla, jednorázové akce, ani ne bary, restaurace, ale spíš rodinné oslavy, svatby, pohřby, které se konají v uzavřených komunitách, kde většinou dojde k nákaze těch účastníků ve velkém počtu. Největší ohnisko v Ostravsko-Karvinských dolech už je téměř vyhaslé. Z více než 5 000 testovaných zaměstnanců bylo naposledy pozitivních jen kolem 20. Nové malé klastry ale vznikají ve všech okresech. Vzhledem k tomu, že se objevilo lokální ohnisko na Bruntálsku, to znamená v okrese Bruntál, tak budeme znova otevírat odběrové centrum v Krnově, abychom mohli podchytit všechny ty, kteří budou dohledáni, by mohli být také otestováni. Bezpečnostní rada také obnovila činnost krajské epidemiologické komise. Ta by měla koordinovat řízení ochrany veřejného zdraví. Co se týká ochranných pomůcek, tak pan ministr vydal výzvu, abychom měli připravené pomůcky ochranné v našich krajích, takže tady bych potvrdil, že máme. Naplňujeme tuto výzvu už před touto výzvou, to znamená, máme nemocnice a i sklady zaplněny tak, že máme minimálně na dobu 2 měsíců dostatek ochranných pomůcek. Hlásiče požáru a detektory oxidu uhelnatého budou k dispozici zdarma pro seniory nad 65 let. Moravskoslezský kraj tak navazuje na zvyšování bezpečnosti starších občanů, kdy od roku 2017 už pořídil přes 8 000 těchto zařízení. Kraj rozdá dalších 2900 kusů za 1,23 milionů korun. Hlásiče si seniori mohou vyzvednout zdarma v krajských seniorpointech. Podmínkou kromě věku je trvalý pobyt na území kraje. Pokud nemohou osobně, mohou poslat i blízké osoby. Moravskoslezský kraj podpoří vznik výzkumného centra, které do 3 let vyroste na Vysoké škole báňské. Bude především zkoumat využití různých zdrojů uhlíku jako bezemisního zdroje energie. Centrum energetických a environmentálních technologií pomůže transformaci regionu poté, co definitivně skončí těžba černého uhlí. Něčím to uhlí se budeme se nahradit, protože to uhlí končí. Jako to si můžeme myslet, co chceme, ale prostě spalování uhlí končí. Takže jedna z variant je využít k tomu vodík. Vodík se dá vyrobit různými způsoby v našem kraji, když to opravdu velmi zjednoduším, když strčíme trubku do země, tak z ní bude proudit metan. A metan je ze 3/4 tvořený vodíkem. Takže od toho se my odvíjíme a chceme vlastně ten metan využít k tomu, abychom z něho ten vodík dostali a potom ten vodík spalovali
v autobusech, v autech, ve vlacích, případně i v domech, jako natopení, to je další možnost využití. Nové centrum v areálu Vysoké školy báňské bude testovat nové metody a technologie moderní energetiky a výsledky jeho práce chce kraj využít hlavně při zavádění vodíkových pohonů v dopravě. Vodík skýtá jednu krásnou věc, že to Evropská unie ho strašně chce. A říká, zaplatím vám cokoliv, co se týká vodíku, tak prostě proč třeba nezmenit firmy, které dříve vyráběly pro doly nějaké stroje, tak prostě ať vyrábí technologické celky na vodík. Prostě může to opravdu nahradit ten uhelný průmysl. Konkrétní plány už jsou na stole. Moravskoslezský kraj jako první v zemi uvede do provozu vodíkové autobusy. Začnou jezdit na Havířovsku v roce 2023. My samozřejmě vidíme v vodíku přínos především v tom, že to je čistá technologie, protože víte dobře, že tento kraj vždycky byl, je a ještě asi nějakou dobu bude zatížený z pohledu znečištěného ovzduší, takže pro nás je to něco zajímavého, ale hlavně si myslím, že to je jaksi atraktivní v tom, že jsme v tomto první, kteří touto cestou se ubírají a je to o té nové energii, kterou jsme definovali, když jsme tady před 4 lety vstupovali do vlády v tomto kraji, takže takhle bych to vnímal já. Moravskoslezský kraj je v umisťování dětí do náhradních rodin jedním z nejúspěšnějších v republice. Počty pěstounů však klesají. V rámci kampaně Dejme dětem rodinu vás proto v září zve na 6 akcí. Tyto dny rodin se budou konat na atraktivních místech v regionu, jako jsou hrady Sovinec a Hukvaldy, Chotěbuský archeopark nebo například zámek v Kravařích. Návštěvníky čeká prohlídka památek zdarma i doprovodný program plný šermířských vystoupení, ukázek kovářství, projížděk na koních a mnoha dalšího. Důležitou součástí bude samozřejmě informování o náhradní rodinné péči, kde si lidé a především zájemci mohou otevřeně popovídat s aktivními pěstouny o všech stránkách pěstounství. Moravskoslezský kraj tak pokračuje ve snaze snížit počet dětí, které vyrůstají v dětských domovech. V našem kraji je stále téměř 600. V Radvanicích a Bartovicích bylo v neděli živo. Obvod uspořádal pro děti i rodiče zábavné odpoledne v areálu Koupark. Nechybělo ani promítání filmu. Městský obvod Radvanice a Bartovice se rozloučil s létem. Připraven byl program pro děti a nechybělo ani letní kino. Děti se můžou těšit na soutěžní cestu, kde vyhrávají dárečky, na malování na obličej, jízdy na poníkovi a je tady super maskot ovečky Sean. Jsou připravené nějaké ceny určitě? Jsou připravené sladké ceny, takže lízátka, bonbonky. Radnice nechala v areálu vybudovat nový hrací prvek pro děti. Do budoucna se pak chystá i oprava dna bazénu. Děti mohly vlastně poprvé oficiálně vyzkoušet už nové dětské hřiště a jedná se o takovou první etapu toho dna, které chceme celkově revitalizovat. A myslím si, že si to děti opravdu plně užívají. Obvod chce v revitalizaci parku pokračovat. Své návrhy na úpravu areálu mohou podat i sami občané. První, co by mělo přijít tady k tomuhle hřišti, by mělo být opravdové fotbalové, basketbalové hřiště, multifunkční hřiště v plaveckém bazénu, který nám tady zůstal, jeho jenom půdorys 50x23 metrů. Předpokládám, že bychom ho měli postavit ale až v roce 2022. Vůli toho, že teďka momentálně jsou zastavené všechny národní programy a čistě se získávají na to dotace. A poté, když se podaří dokončit to hřiště, tak si myslím, že máme dostatečně nabito hodně energie na to, aby jsme dokončili celé to dno, tak aby to dno bylo opravdu sportovně relaxační areál jako celek. V areálu vznikl i nový stánek s občerstvením. Na své si tak přijdou děti i rodiče. Na co se můžou návštěvníci těšit? V podstatě na cokoliv, na co budou mít chuť, na čepované pivo, na kofolu, na nějaké teplé mňamky, paniny, toasty, párky v rohlí. Sladkosti pro děti. Vyvrcholením příjemného odpoledne pak bylo promítání letního kina. Co ti tady dneska přilákalo? Asi film. My jsme byli někdy na promítání, jak to bylo ještě v hasičské zbrojnici tady dole, ale jako je to tam je super, takže určitě je to tu pěkné, skvělá atmosféra. Radnice chystá v areálu i další akce. Lidé se vše dozvědí na facebookovém profilu Koupark. Druhý ročník celodenní akce Fashion Storm zaměřený na kvalitní regionální módu letos odstartuje 19. září v Brickhausu v dolní oblasti Vítkovic, a to v 10 hodin. Po celý den bude nabízet prodejní výstavy moravskoslezských návrhářů a řemeslníků, zajímavé workshopy i hosty ze světa módy.
Vyvrcholí pak v 18 hodin originální módní show. Druhý ročník akce Fashion Storm letos představí módní značky moravskoslezských návrhářů, jejichž základem je poctivé řemeslo spojené s kreativitou. Mezi modelkami se objeví například plus size modelka Natálie Debnárová, návštěvníci se mohou těšit na herečku a módní ikonu Kateřinu Kajru Hrachovcovou a moderování se ujme skvělá stand-up komička Adéla Elbl. Já ze své pozice velmi ráda podpořím takový projekt, protože my se velmi často prezentujeme mimo území této země, takže nás velmi těší, že můžeme vlastně svou tvorbu ukázat tady, kde bydlíme, žijeme a kde pracujeme. Představíme kolekci, která jako vždycky u nás bude vytvořena z nanomateriálu, bude doplněna vlněnými kousky a je to kolekce, která je inspirovaná střihově japonském a tematicky ženským vnitřním světem. Své nové kolekce na večerní módní show předvede 10 lokálních značek, jejichž tvorba je originální a rozpoznatelná. Trend v slow fashion letos rozšíří i aktuální téma upcyklace. Věnuju se většinou takové trošku extravagantnější módě a jsem ráda, že můžu uspokojit zákaznice věku 18 až třeba 70. Když vidím člověka, tak vidím, jak by mohl vypadat. Hlavně mě hodně inspirují barvy a taky typologie lidí, jaké můžou mít na sobě barvy, jaké střihy. Představím novou kolekci, která je z aktuálního období, takže podzim zima 2020-2021. Základem kolekce bude vrstvení, budu si hrát s průsvitností, s kontrastem různých materiálů přes plastové pláštěnky po manžestr. Hlavní barvou celé kolekce bude černá samozřejmě, ale bude doplněna akcenty bílé, krémové, hnědé a béžové. K vidění bude opravdu vše. Od hedvábného spodního prádla přes street fashion až po velké večerní toalety, které představí kostýmní výtvarnice Jitka Štauder. Je to spojené i s prací, co dělám, což znamená pro divadlo, takže určitě je tam cítit to divadlo, ta viktoriánská doba, ale opět já dělám pro ženy, mám i svoji klientelu a svůj ateliér a miluju ženskost, ať nemám ráda ty pytle vaky, jo, jako já mám ráda, když jdou vidět ženské linie, když je to sexy, když je to rafinované a když muži slintají, ale nemám ráda okázalou vulgární modu. Fashion Storm nabídne po celý den návštěvníkům Brickhouse doprovodný program, na který je vstupné dobrovolné. Mohou si třeba prohlédnout prodejní expozice návrhářů, vyzkoušet základy střihů a šití nebo výrobu bižuterie z plastových víček. Připraveny jsou i semináře, třeba o nanotechnologiích ve skříni či o pro nás mnohdy šokující módě afrických kmenů. S Kajrou Hrachovcovou pak mohou zájemci diskutovat třeba o aktuálních fashion trendech. Chovné stádo onageru, vzácného poddruhu divokého asijského osla, čítá v ostravské zoo 11 členů, které tvoří 9 samic a 2 letošní mláďata. Podle evropské plemenné knihy, kterou vydává hamburská zoo, se stále jedná o největší stádo chované v rámci evropských zoologických zahrad. V nejbližší době by se měla skupina rozrůst o nového samce z Francie, který nahradí předchůdce, o kterého zoo loni přišla. Ve volné přírodě dříve onager obýval oblasti polopouště od Iránu až po Afghánistán a Pakistán, ale představoval konkurenci pro tamní pastevce a byl téměř zcela vybit. Dnes už se vyskytuje jen v Iránu, kde je také terčem pytláctví a volně tam žije posledních několik set jedinců. Dobře vedený chov v zoo může přispět k tomu, aby tito kopytníci zcela nevymizeli. A to je ode mě pro dnešek vše. Naschledanou.